Pane Gerchane, nebyl jste tu, když jsem před 10 měsíci sestavoval nový tým. Když vás přijmu, tak jen na zkoušku. Cože? Simír a na zkoušku? Za ty roky už se snad osvědčil dost, ne? Jděte pryč, zbláznili jste se, nebo co? Jděte pryč! Jo, člověk, aby furt někomu něco dokazoval. Máte fakt důvod k oslavě. Jakej? Že vám dál polezou na nervy? Jo, například. Kobra 11. Každé odpoledne na Nova Action.